Ahoj, zdravím vás všechny už u třetího pokračování sedmé série Čaroděje a Ryholástra. Já jsem si dneska rozhodl, že vás trošku překvapím svým outfitem. Já jsem se totiž dneska oblékl do košile. A... S okolností je to proto, že jsem měl nějaké pracovní aktivity a kde mě bylo vidět na kameře, takže jsem si vzal košili a říkal jsem si, že když už jsem v tom, tak si to uděláme dneska něčím pestřejší oproti klasickým tričkám, takže si dám něco výjimečného, něco jiného, aby to byla zábava pro ty z vás, kdo se minimálně na začátku videa díváte, než se z toho stane vlastně audiokniha, živá audiokniha. Co se nám vlastně odehrálo v minulé epizodě? Bylo to dost dramatické, a seznámili jsme se zase zpátky s posádkou lodi Archa kterou znáte z Airwolfa a rozloučil se s námi kapitán Torad, který neuposlechl Intuitovu radu, co má udělat a byl zasažen k bojovníky a padl v boji takže Tora teďka zůstala s Angem sama, protože doktor s Jaredem se rozhodli už dál nepokračovat a společně s Arim, Lisbeth, Intuitem a Alex odešli někam dál portálem tak, to je vlastně to, co se nám stalo, řekněme, zrychleně v minulé epizodě. A dneska pokračujeme třetí částí, která se jmenuje Nový domov. A bude to zase úplně jiný pohled na naše klasické postavy, díky tomu, že se můžeme pohybovat vesmírem s Arim prakticky zcela neomezeně. Tak jo, jdeme na to. Šestičlenná skupina stála na lesklém, temném kameni s výhledem na tisíce blikajících světel na ploše, kterou by mohli nazvat nebem, i když nebylo jasné, zda je to skutečně obloha, či jsou někde v jeskyně. Ha, to vypadá jako diskoška v osmdesátých, prohlásil fascinovaný Ang. Pusťte nám něco od prince nebo od Jacksona a dáme si taneček. Tohle je horizont, řekl Ari. Když se budete dost dlouho dívat do těch světel, pokračoval Intuit, můžete vidět svou budoucnost nebo to, co hledáte už teď lituju, že jsem někam chodila, řekla Tora a vyvrátila oči v sloup. Věštit. Taková blbost. Když však viděla, že všichni ostatní brouzdají očima po třpitivém nebi, nechtěla být zatrapnou a rozhledla se taky. Blikající světla ji oslňovala. Chvíli měla pocit, že se musí odvrátit, že jí z toho budou bolet oči. Přitom ji však světla tak přitahovala, že nebyla schopná se pohnout. V tom si před očima Světla uklidnila. Začala zářit smírnou intenzitou, příjemnou pro oči. Pomalu se začaly objevovat světelné body, zbíhat se a vytvářet obrazec. Nejdříve nešlo rozpoznat, co tam vidí. Obraz měl jenom hrubé rysy. Mezi světelnými body se však začaly objevovat světlé čáry. Propojovaly se mezi sebou, až utvořili obraz, o kterém by byla schopná skálopevně tvrdit, že je to Airwolf, jak stojí zády k ní. Pomalu se k ní otočil a natáhl ruku jejím směrem. Podvědomně, aniž by ovládala své tělo, natáhla, ruka, natáhla ruku i ona k němu. Dotkli se. Ze světelných bodů, propojených čárami, se stala zářící postava Erwolfa. Díval se jí do očí a tvářil se vážně. Slíbila si, že mě budeš chránit, řekl jí. Slíbila, kdysi, hlesla Tora, unešená tím, co se jí právě dělo. Dodrž své slovo, řekli jí. Najdi zaniklý svět, který nikdy neexistoval. Jsem tady. Kde to je? Kam mám jít? Ptala se. Na místo odpovědi se však Airwolf rozplynul ve světelné body, které začaly světelkovat jako ve chvíli, kdy se tady teprve objevily. Ari celou dobu Toru pozorně sledoval. Díval se jí přímo do očí, aby mohl odezírat, co přesně viděla, a nemuselo se jí na to potom ptát. Vytrhl jej až pohyb intuita, který chytal Alex padající k zemi. Musel se zapřít o bolestivou nohu a tak spadli na zem oba. Lisbeth jim hned přiskočila na pomoc a jako by nic nevážili, je zvedla oba na nohy. Viděla jsem, hlasila Alex, viděla jsem, ne, byl to snad jenom nějaký sen. V pořádku, řekli Adrian a objali, už je dobře. Jo, špitla a zírala do temně lesklé podlahy podivného místa. Erwolf chce, abych ho našla, řekla Tora, aby ji všichni slyšeli. Mám najít zaniklý svět, který nikdy neexistoval. Ari stále nehnutě sledoval Toru, která čekala, až od ostatních dostane nějakou odezvu, protože si se cítila hloupě, že říká něco, co jí logicky nedává smysl. Kde budeme takovej vynález hledat? Zasmal se Ang a podrbal se na hlavě. Hlavně, jak se tam Airwolf dostal? Dobrovolně nebo násilím? Zajímala se Elizabeth. Určitě násilím? Hned odpověděla Tora. Airwolf hledá Iris, která sice existuje, ale už ne ve fyzickém světě, řekl Intuit. Tedy aspoň z toho, co víme a jak ho trochu znám. Mohl se v podstatě jenom ztratit na cestě mezi úrovněmi projeveného, neprojeveného a potenciálního. Hlesl úplně ztracený Ang. Tentokrát mu Tora ráno do ruky neuštětřila. Sama vůbec netušila, o čem tady mluví. Bíš, kam bychom měli jít? Zeptala se intuit Ariho. Máš procestované v podstatě více než já a kdokoliv tady. Znám směr, řekl Ari. Jenom ještě potřebuju vědět, kam přesně to bude. A to zjistíme jak, zeptala se Tora. A jaký směr to je? Ari na místo odpovědi vyvolal portál. Tora do něj odhodlaně vstoupila první. Hned za ní pochodoval Ang. Nastalovala Alex, která už vypadala v pořádku a za ní šel Adrian. Jako poslední zůstala na horizontu Lisbeth. Rozhledla se po třpitících světce světlech. Na chvíli měla pocit, že tam vidí v záblesku ptáka, rak jak rozepsa a jak rozepjal na nebi křídla. Jdeme, řekl Ari, aby ji vytrhl ze zamyšlení. Můžeš aspoň mě říct, co nás čeká? zeptala se Lisbeth. Ryan, odpověděl jí. No to je mi sešlost, zasmál se Ryan. Adriane, Alex, jak se máte, co u vás nového? Jeho pohledu neunikla Tora a Ang, které neznal a vypadali v jeho pokoji pro léčivé divadlo poměrně nepatřičně. Vítejte na zemi, řekl Ari, když se za ním zavřel portál. Na zemi? Vyhrkla Tora, která okamžitě vyběhla k oknu, aby se podívala ven. Rozhrnula závěs do široka. Dívala se na zděné budovy, beton a zrovna procházejícího dělníka dole pod okny. tu je táta? Angu, ty to tady poznáváš? Chrlila ze sebe Tora. Tohle je svět, kde se poznali rodiče? Alex se naklonila k aby mu v rychlosti a tiše povyprávila příběh, který s ní prožili. Jenom přikyvoval a pozoroval jak se snaží vyrovnat s návštěvou světa, který znala jenom z vyprávění. Jo, holčičko, řekl starostlivě Ang. Tohle je země, akorát ji opustili v roce ha, 96. Ta, teď jaký rok? 2021, odpověděl Ryan. To ani nepočítám, jak je dlouho, hlesl Ang. Na zemi by mi už bylo, tyjo, skoro 60. Táto by bylo 53, řekla tiše Tora a rozplakala se. Hledáme Erwolfa, řekl Ari, aby se konečně někam posunuli, protože ho, jako obvykle, emoce druhých nějak netrápily. Měl by být v zaniklém světě, který nikdy neexistoval. Takových je ale opravdu hodně, odpověděl Ryan, vytržený z pozorování mladé ženy. Potřebuji vědět, kde je, abychom pro něj mohli jít, řekl Ari. Jistě, zamumlal Ryan a už se plně soustředil na svou práci. Zatímco vytahoval z kapsy své karty a ostatním naznačil, aby se usadili a pokud možno byli tiše, přistoupil k to přistoupila k toře. Přisto jo, přistoupila k toře Lisbeth. Cítila její vzdor, když se ji pokusila mírně obejmout. Použila trochu své nadlidské síly a přinutila ji padnout jí do náruče. Oba rodiče mi umřeli, když jsem byla dítě, povídala jí tiše. Nevím, co prožíváš ty. Když to má mě, každý to máme určitě nějak jinak. Já se rozhodla, že chytím každého grázla, který by mohl někomu ublížit, jako ublížili mě. Pojď ven na vzduch, trochu se projdeme. Lisbeth s Torou opustili pokoj a vyšli ven z bytu. Městský vzduch nebyl sice zrovna nejčistší, ale tože pomohl, aby se trochu uklidnila. Pojď, řekla Lisbeth, ukážu ti, jak to tady chodí. Tak jo, hlesla Tora. Jenom ty zbraně se tady nesmí nosit na veřejnosti, takže by si je měla někam schovat, zasmála se. Co když nás někdo napadne? Nelíbilo se Toře a zvažovala, zda má Lisbeth poslechnout nebo ne. to se tady děje málo, řekla Lisbeth a zasmála se. Navíc, na tomhle světě sice žije 8 miliard lidí. Ale jenom málo z nich by ti skutečně dokázalo ublížit. Dřív by z nich holýma rukama udělala míchaná vajíčka. Tora se musela zasmát a hned potom přiznala, že netuší, co jsou vajíčka. Dáme si něco k jídlu, něco fakt dobrého, řekla Lisbet. Ty tohle město znáš? Zajímala se Tora. Ne, odpověděla Lisbet, ale vím, co mám hledat. Jen co vyšli na hlavní ulici, Tora sledovala svět okolo sebe. Nebyla fascinovaná tím, co vidí, protože už viděla světy větší, budovy vyšší, víc bytostí, podivnější výjevy existence. Ale nejvíc ji zaujala parta skejťáků. Divila se, proč jezdí na deskách z kolečky, když je běžné, že podobné desky se vznáší na kluzácích ve vzduchu. Tohle si dáme, řekla Lisbeth, která celou dobu nechala Toru sledovat a komentovat, co okolo sebe vidí. Co to je? Podívila se mladá žena to je burger, řekla s nadšením v hlase Lisbeth. S hranolkama, to je fakt dobrota. Co to bude? Zeptal se obtloustý chlap s obrovským úsměvem u pultu. Dvakrát cheeseburger, dvojitá porce hranolek a kolu, objednala Lisbeth. Sáhla do kapsy a vytáhla pár kovových mincí, které položila na pult. Co to je? Zajímalo to rotiše, aby ji nikdo neslyšel. To jsou peníze, řekla zkušená pozemšťanka. Tady tím platíme. Ve vesmíru se platí asi něčím jiným, že? No, nejrůznější krámy, mavla rukou tura. Proč u sebe nosíš platidlo, když jsi s Arim všude možně? Vlastně mi to zůstalo v kapse po jedné cestě autobusem, uvědomila si Lisbeth. Dlouhý příběh, to je jedno. Tady to je! Zasmala se chlapík u pultu, když jim podal dokonale vypadající hamburger s perfektní porcím poměrem masa, housky, zeleniny a omáček. Jak se to jí? divila se Tora. Finta je v tom, že musíš oběma rukama chytit burger ze zadu, aby ti z něj nic nevypadlo, ukazovala Lisbeth. Potom pořádně otevři pusu a kousej, jako kdyby nebylo zítra. Psi legrační, zasmála se Tura jako malá holka, když viděla, jak Lisbeth bojuje s obrovským hamburgerem. Počkej, až uvidíš sebe, uhněla Lisbeth s plnou pusou. Tura ukázala, že je bojovnice a nenechá se zastrašit ničím. Největší potíži dělalo naspad do pusy obě housky i maso. Od Lisbeth okoukala, že si housku ukousne buď jenom ze spodu, nebo ze zhora. To je nejlepší jídlo ve vesmíru, okomentovala v úžasu Tora. Většinou jí něco v tubě a raději ani nechci vědět, co to vlastně je. Zvlášť, když je to třeba od ramanaků, to fakt mohlo být úplně cokoliv. Ramanaků? Zaujalo Lisbeth. Nejbližší rasa nám lidem. Ve vesmíru žijou jenom čtyři hvězdné soustavy dál, odpověděla Tora. Tady jste, zaslechli známý hlas. Ve dveřích malého bystra se ukázala Alex. Přisedla si k ním. Tora se viditelně trochu stáhla a zaujala svůj bojovný a, od, a pohled. Alex ani Lisbeth to neuniklo. Poslouchat jejich chytrosti je někdy ke zbláznění, řekla Alex, aby s atmosférou trochu pohnula. Bylo mi jasné, že vás najdu někde na jídle, taky bych si něco dala. Kousneš si, nabídla Lisbeth. Alex rovnou nabídky využila. Snažila se obrovské sousto požvíkat a u toho se začala smát. Tora si uvědomila, Což byl Alexin, Tora se uvolnila, což byl Alexin plán hned od začátku. Kdo to je? zeptala se najednou Lisbet a okamžitě spozornila. Přes okno Bystra zahledla muže v kabátu se slunečními brýlemi na očích. Procházel ulici s rukou v kapse a viditelně někoho hledal. V agentuře jsem byla dost dlouho, abych věděla, že někoho hledá. Dost aktivně hledá, přidala se Alex. Budu hlídat, nabídla se Lisbet, která měla nejlepší výhled ke dveřím. Na. Vezmi si pře sebe tohle, řekla Alex a tože podávala svou bundu. Máš netypické oblečení, takhle ho zakryješ. Já se o sebe postarám sama. Div v steky nevykřikla Tora a pěstí udeřila do stolu. O tom nikdo nepochybuje, odpověděla Lisbeth Mille. Tora takovou reakci nečekala. Opět se stáhla do sebe, Vůbec neděla, nevěděla, jaké to je být mezi jinými ženami, skoro žádné neznala. Vyrůstala mezi muži a svou ženskou stránku, úspěšně zadupávala do země a to i přes, sv přes svou snahu navázat vztah s Jaredem. Jde další, poznamenala Tora. Mizíme. Nejspíš nehledají nás, řekla Alex. Nemají důvod. Kdykoliv se někde objevíš a začnou se ukazovat tyhle typy lidí, jdou po tobě, řekla Tora rozhodně. Tohle je na všech planetách stejný. Má pravdu, souhlasila Lisbeth. Jestli nás hledají, tak na ulici bychom jít neměli. Musíme zadem, rozhodla Alex. Trojice žen se bez větších obtíží ztratila do chodby směrem na toalety. Tlustý chlapík jim nevěnoval pozornost, zrovna chystal další ze svých pochoutek. Je to za... Zrovna říkala Alex, když Lisbeth větší, bez větší námahy vylomila zámek, jako by bylo z papíru. Vyšli za řadou vysokých domů mezi kontejnery a odpadky. Stálo zde na parkovišti několik aut a cesta vedla mezi další domy do vnitrobloku. Jdou si pro mě, řekla rozhodně Tora. Už chápu, co tím táta myslel, když říkal, že se na Zemi nemám nikdy vracet. Jsi tady sotva půl hodiny, řekla Alex. Jak by tě mohli tak rychle najít? Na Prime 12 mají nejrůznější technologie, umí najít kde, kde koho a hodně rychle, odpověděla Tora. Co je Prime 12? Zarazila se Alex. Vesmírná loď orbituje kolem Země, řekla Tora. Tora. Tady. To tady dole ale vlastně nevíte. Je to hm, velký tajemství. Jak by tě mohli najít, zajímalo Lisbeth, když měli budovy a utíkali dál od hlavní ulice. Třeba podle DNA, podle částic vzduchu v plicích, říkala Tora. A to sebou nemám ani nic pořádného na střílení. Nic se nestane, uklidňovala ji Dostaneme se zadem Krajenovi a přeneseme se odtud portálem. V tom zaslechli kroky několika párů bod, jak proběhly ve vedlejší ulici. Tora se přitiskla ke zdi a sáhla po zbraní připomínající pistoli za svým pasem. Je to v tobě, že jo? Došlo Alex. Narodila jsem se na Prime 12, řekla Tora. Nejspíše ve mně někde čip, který vysílá signál, že jsem tady dole na zemi. Co by po tobě mohli chtít? Ptala se Alex. Táta je pro ně vlasti zrádce, řekla. Takže nic pěkného. Určitě půjdou i po Angovi. Ti čtyři si poradí, řekla Desbet. Tady to musíme zvládnout my. Jaký je plán? zeptala se Alex, když sáhla po Gertie. Všechny máme výcvik, řekla Lisbeth. Nikoho nechceme zabít, jenom se rychle dostat za Arim a tím mimo dosah kohokoliv z nich. Souhlas, řekla Alex. Tora přikývla na souhlas. Na to se zhluboka nadechla. Všechny totiž uslyšeli další páry těžkých bod ve vedlejších ulicích. Lisbet vykopla dveře a společně vběhli do budovy utíkali chodbou co nejdál od svých pronásledovatelů. Přibližně 10 vteřin po nich do budovy vtrhla jednotka ozbrojenců. Lisbeth je vedla ven z budovy do úzké uličky, kde zahnuli prudce doprava. Doleva. Alex je kryla ze zadu. Brzy zahlédla, že ze dveří vybíhají muži se samopady. Vystřelila směrem k ním do zdi. Pár odrazů nábojnic pro zahnalo zpět do budovy. Než se stihli vzpamatovat, byly ženy za dalšími dvěma rohy. Získali malý, ale přesto náskok. Já teda na už moc nejsem, postěžovala si Alex. Budu vás jenom zdržovat. Zkusím je svést na špatnou stopu. Ani náhodou, rozhodla pevně Lisbeth. Nerozdělíme se za žádných podmínek. Fakt, běžte, poradím si. Dál pokračovala ve svém Alex. Rozdělíme se, přidala se Tora. Která z nás najde první ostatní, přivede je na pomoc. Alex kývla na souhlas a snažila se popadnout dech. Lisbeth ji vzala za ruku. Někam se schovej, řekla odvedu pozornost a Tora najde Ariho. Ten nás tu dostane. Další páry těžkých bod se ozvaly v uličce před nimi. Elizabeth vyrazila dveře, aby šly znovu zavřít a poslala do nich Alex. Tora se zaměřila, Tora, se rozběhla druhým směrem. Chtěla obejít budovy z, první, z pravé strany a vrátit se k Reinovi z opačné strany, než z něj před hodinou odešli. Elizabeth šla doleva, směrem, kde se ozývaly páry bod ozbrojenců, aby jim co nejvíc zamotala hlavu. V případě nutnosti věděla, že si dokáže poradit nejlépe z nich tří. Tora proklouzla za jejich zády. Mířila co nejdál od místa, kde je hledají. Její mladé a tvrdě trénované tělo jí dovolovalo běžet hodně rychle a přitom tiše. Míjela dlouhý blok stěn budov, až zahlédla, že celá tato stav, stěna staveb končí velkou zdí a proto musí zahnout doprava, aby se, aby už mířila Grajnově bytu. Ozvali se blízko ní kroky těžkých bod a výkřiky povelů. Její pronásledovatelé byli jenom o jednu jedinou uličku vedle. Už cítila únavu, aby už při, ale přidala, aby, aby tělo zalila dalším adrenalinem a endorfiny, které potlačí únavu. Na konci ulice se však objevili tři ozbrojení muži. Jen kdyby přesně věděli, kde jsem, zlobila se. Jako kdyby přesně věděli, kde jsem, zlobila se. Muži na ní namířili své zbraně a spustili palbu. Tora se stihla přitisknout ke zdi a schovat se za betonový sloupek. Neměla u sebe svou oblíbenou výbavu, jenom obyčejnou příruční pistoli, takže takovou přesilu a navíc bez Anga neměla šanci překonat. Navíc další střelci přibývali už i z druhé strany. Chceme ji živou a zdravou! Rozkřikl se mladý mužský hlas. Vy topci, nestřílejte! Palba ustala. Po nepříjemných hlasitých ranách pozemských zbraní bylo chvíli ticho, takže toře postupně odlehlo v uších. Chci si jenom popovídat, ozval se hlas. Tora viděla, že zpoza budov vychází muž oděný podle vzoru Prime 12. Měl ruce zvednuté, aby bylo jasné, že nemá žádnou zbraň. Za ty hlupáky se ti omlouvám, pokračoval a už mu bylo vidět do tváře. Jsem Zamikis, poručník kapitána Bernheima. Jsem tady pro tebe. Tora na něj namířila pistoli. Chvíli se musela držet, aby okamžitě nevybouchla vsteky. Vyři tom bezpáteřnímu praseti, že já nikam nejdu, křikla a aby dala najevo, že to myslí vážně, střelala Mikesovi pod nohy. Půjdeš tak či onak. Sebejistě se usmál mladý hnědovlasý muž s výrazem perfektního patolízala milujícího moc, kterou mu jeho postavení propůjčuje. Chopte se jí. Šest ozbrojených mužů odložilo zbraně a zamířili protoru. Další čtyři si zbraně nechali a hlídali všechny únikové cesty. Jestli vystřelíš, nechám tě zabít, řekl Zamikis, který viděl, že Tora zvažuje si cestu ven. Tvoje jediná vstupenka na svobodu je, že teď půjdeš s námi. Nikam nejdu, řekla rozhodně Tora, když odhodila pistoli a pěstmi se pustila do přicházejících mužů. Byli hodně překvapení, kde se bere taková síla a mršnost v tak malé a mladé ženě. Byla zvyklá se prát s podstatně tvrdšími rasami než s měkkými a zranitelnými lidmi. Rozdávala neuměrně silné rány pěstí a prudké kopance. Chlapi, které odrazila, jako by to byly malé děti, začaly zuřit. Toro, řekl za Mikis vážně. Chceme si na Prime 12 jenom popovídat o tom, jak se dostala na zemi, aniž bychom to my viděli a hlavně kde je tvůj otec. Další chlap, který se pokusil to chytit, dostal takovou ránu, až se mu zatemnilo před očima a probudil se až v nemocnici. Tátu zabili v boji před pár dny, křikla vzteklátora, když zlomila nohu a čelist dalšímu z chlapů. Nechte mě bejt! Zamykis před sebe natáhl ruku. Jediným gestem vyslal vlnu energie, která byla jako prudký drtivý vítr. Tora se vznesla do vzduchu, až narazila na zeď. Ucítila bolest v zádech a na hlavě. V záblesku vzpomínky si vybavila chvíli, kdy ji takhle odrazil na zeď Bastian, když Erwolf meditoval v jeskyni na písečné planetě. Chtěla se zvednout, ale tělo jí to nedovolilo. Zaslechla kroky, jak se k ní blíží. Viděla před sebou jenom záři světla ve vlasech nějaké ženy. Pohladila ji po hlavě a přitiskla k sobě. Teď mám vztek. Ozval se hlas, ale zněl zastřeně, jako někde z dálky. Jestli odtud odejdeš po svých, budeš to považovat za štěstí. Nebojím se tě, křikl mužský hlas. Mně otevřela potenciál Iris, nikdo mě nepřekoná. Dobře, ozval se ten druhý hlas. V tu chvíli konečně Tora začínala přicházet k sobě. Zrak se jí zaostřil, a sluch projasnil. Cítila, že ji v náruči drží žena, jejíž vůni poznávala. Byla to Alex. Před nimi stála Lisbet, která působila jako nejdrsnější válečnice, jako kdy viděla. Zamykles proti ní vyslal vlnu energie. Lisbet, aby dala najevo, že svůj vztek myslí naprosto vážně, se ani nepohnula. Cítila, jak do ní narazil prudký, silný vítr, ale neustoupila ani o krok. Namísto toho vyrazila ku předu. Sebejistou chůzí mířila přímo k zemi který vyslal ještě dvě vlny, ale protože mu došla energie, neměl jeho útoky skoro žádnou sílu. Ozbrojení muži se stáhli stranou. Snažili se odnášet od tory pobité a zraněné a z místa co nejrychleji zmizet. Teď se zbal, vypadni a už se nikdy nepokoušej toru najít. Řekla tak klidně a uhrančivě, až se zamyky rozstřepal a nasucho polkl abys nezapomněl, že rovnováha byla, je a bude zachována, tak si tuto chvíli budeš pamatovat na věky. Lisbeth cítila, jak nad ní zcela přebírá kontrolu Lyra. Cítila její nelítosnou povahu. Chytila zemi kysovu ruku. Chtěl se jí vysmeknout, ale jakákoliv snaha byla marná. Pomalu zatínala pěst, až v ruce poručníka Bernhajema zapraskalo. Vykřikl bolesti a chtěl se svést k zemi. Lisbeth však nepovolila, takže v ruce znovu zakřupala. Tohle je rovnováha, řekla Desbet. Má štěstí, že jsi narazil právě na mě. Jiní by s tebou vůbec nestráceli čas. A teď utíkej. Rychle. Zemikis se zvedl ze země. Chtěl utíkat, ale třesoucí se tělo jej zradilo, takže znovu upadl na zlomenou ruku. Vykřikl bolestí. Znovu se snažil zvednout. Tentokrát se mu to podařilo, chytil rovnováhu a z místa utíkal s brekem a křikem jako malé dítě. To byla síla, hlesla Alex a pomáhala na nohy toře. Jsi v pořádku? Zeptala se Lisbeth, kterou Lyra pomalu opouštěla a opět byla sama sebou. Jo, snad jo, hlesla, když už stála na nohách. Kde se v tobě bere taková síla? Zajímalo Alex. To Lyra, odpověděla Lisbeth a jeho sestra mi předala svou moc, aby chránila Glis a Vidoru. A teď rychle pryč. Ryan zrovna rozehrál svoje divadlo. Rozmístil karty s čísly, jedna a dvě na podlahu, svého sálu s obrazy. Karta jedna je Airwolf a karta dvě je způsob, jak se k němu dostat, řekl, aniž by se snažil o teatrální vystoupení, jaká měl ve zvyku před svými klienty. Kdyby z něčemu z toho všem nerozuměl Angu, pak si s tím nelám hlavu. No, Hrsl Ang, který už teď netušil, co se děje. Dobrá zpráva je, že Airwolf je naživo, řekl Ryan. Cítím to, není sice ve fyzické formě, mám pocit, že jsem roztříštěný do celého prostoru, snažím se něco najít, chytit, ale je to způsob, ale je tady způsob, jak mě vrátit zpět. Ano, pokud tedy budu chtít. Proč bys neměl chtít se vrátit? Zeptal se Ari. Jsem hrozně osamocený, řekl Ryan v roli Airwolfa. Ta samota mě ničí, požírá mě. Chrápu, proč byl původní Airwolf tak odloučený od druhých a zároveň vidím obrovské nevyužití potenciálu. Takže si pořád přemýšlel nad Iris a chtěl si ji najít. Připomněl mu Ari a zakroutil hlavou. A hledal si radu u Siberna. Dalšího osamoceného vlka. Dodal intuit a hned navázal. Proč si nebyl s posádkou Archy? Cítím, že mi nemohou pomoct, odpověděl Ryan za Airwolfa. Jsou malí, bezvýznamní v tom všem, co teď vidím a chápu potřebuju skutečnou společnost, někoho, s kým si rozumím. To v našem archetypu chápeme všichni, dodal Adrian. Ta samota je někdy opravdu hodně těžká, zvlášť pro někoho, kdo byl dřív člověk a musel proměnou projít postupně. Potřebujeme Iris, řekl Ari směrem k Ryanovi, stojícímu na kartě propůjčené Erwolfovi. Potřebujeme, aby se podívala na intuita a z budoucí bezvýznamné figurky udělala opět schopný archetyp možností. Ari tohle si přehnal, řekl Ryan vážně. Erwolf cítí ohromný vztek. Žil si v té skále moc dlouho, pokračoval Ari. Jestli si chtěl hodnotnou společnost, máš tu další z nás. Nikdo tě nenutil být v té skále. Kdybys tam byl, rozdrtil bych tě na prach, procidil mezi zuby Ryan, který, kterým vstek Airwolfa prostupoval. Za tvou neschopnost nikdo z nás nemůže, přitlačil Ari, když přišel blíž k Ryanovi, aby skrze jeho oči viděl co nejvíc do Airwolfa. Ryan vykřikl, až se celý zatřásl. Dupal zo země a rozepínal ruce ke stropu. Vzali mi všechno! Řval z plných plic. Ženu, dítě a nakonec vlastní vědomí! Musela jsem si najít cestu přes všechny ty lži a hry! Harry chytil Ryana za rameno a silou jej přitlačil. Podíval se mu zpříma do očí. Tak se podívej, co je utrpení! Řekl a doširoka otevřel své zvláštní oči. Rain plný vzdoru a vsteku vzteku přicházejíc od Erwolfa, povolil napětí těla. Vytratila se jeho mocná energie a nastal klid. A z klidu přešel v třes. Na princezny nemáme čas, řekl Ari přísně, když povolil stisk, odvrátil své žluté oči a odstoupil od Ryana. Intuit potřebuje pomoc. Už takhle nemůžu a nechci žít, hlesl Ryana za Ervolfa. Jsi mocná bytost, Vždycky, vše, vždycky znáš a vidíš aspoň jednu další cestu. Tak si poraď, řekl Ari vážně. Nejsme fond na ochranu zraněných zvířátek. Jsme archetypové, na kterých to tady celé stojí. Já vím, odpověděl přísně Ryan za Erwolfa. Ari, řekl Intuit vážně. Za tři minuty a sedm vteřin se má něco stát, ale nevím co. Tohle je poprvé, kdy netuším, co přesně se má stát. Kde je Iris? Zeptal, zeptal se Ari Ryana. Hledám ji, řekl Erwolf. Ale nemůžu ji najít. Tak budeme muset. Ona najít tebe, řekl Ari vážně. Ryane, můžeš do té druhé karty? Jo, jasně. Vyskočilo z postavy Ervolfa a hned se postavil na kartu s číslem 2. Chvíli na kartě stál a bylo vidět, že se snaží vnímat, co mu sděluje. Musíš do světa, tom, kam nevedou žádné portály, řekl Ryan v roli způsobu, jak Ervolfa najít. Je to na pomezí reality a samotných neviditelných základů vesmíru. Je to místo, kde je Iris, je totiž nesmrtelná. ve její existenci potřebuje, proto pro ní našel speciální místo. Ari, minuta a pět vteřin a něco se stane, upozornil na hlas nervózní intuit. A nebude to nic dobrého. Někdo následuje, řekl Ang vážně, když se díval přes okna ven. Ari, řekl Ryan vážně, jestli chceš Erwolfa najít a vrátit zpět, musíš vstoupit do podobného portálu, kterým prošel, když Iris hledal už dřív. Ta dívka ti poradí. Jdou sem, řekl Ang, popadl svůj kanon a připravil se. Laví dolů! Zaženuje! Nestřílej! křikl Ari, ale bylo pozdě. Ang se pustil do palby skrze zavřené okno. Ozbrojení muži na ulici se skryli za roh. Ang záměrně střílel tak, aby nikoho nezranil, když nevěděl, co přesně chtějí. Ango McMahone, Mahone! Zdejte se kapitánu Bernheimovi a pojďte s námi na Prime 12! ozval se přísný ženský hlas. Jste obklíčeni a čelíte přesile. Odpor vás bude stát život. Na Prime 12 se fakt vracet nehodlám, řekl Ang, aby jej slyšel jenom ostatní tři v pokoji. Budou mě mučit a pak mě zabijou. Kde je Alex, Lisbet a Tora? zeptal se Intuit. Musíme jim pomoct. Zrovna oni pomoc opravdu nepotřebují, řekl Ariledově. Spustíme palbu za deset, devět, ozval se přísný ženský hlas. Rajne, rozluč se se svým bytem, řekl Ari vážně. Musím si vzít aspoň počítač a svou knihu, nadskočil Ryan. Tady máš knihu, řekl Ari, když přes malý portál svazek podal. Tam, kam jdeme, už nikdy počítač potřebovat nebudeš. Ale na to nejsem chtěl se bránit. Nefňukej a vlez do toho portálu, křikl Ari, když sáhl, stáhl Anga od okna, aby je následoval. Jen co se za nimi portál zavřel, v byt zasypala sprcha nábojnic, kouřový granát a několik granátů se slzným plynem. Tady jste, vydechla Lisbeth s úlevou, když se před nimi ukázali v boční uličce, kterou se pomalu blížili k Rainově bytu. Šli po nás nějací lidi z Prime 12. V tom se nedaleko ozvala střelba a výbuch. Šli po nás dvou, řekla Tora naštvaně a zklamaně. Je vůbec někde ve vesmíru místo, kde po nás nikdo nepůjde? Ano, řekl Intuit klidně. Kdekoliv mimo tuhle galaxii, což je drtivá většina vesmíru. Tora zakoulela očima a Alex se na Adriana podívala pohledem, který mu měl napovědět, že nevždycky je super nápad odpovídat na každou otázku. Musíme ze země, řekl Ari a vyvolal portál. A co můj byt? Ptal se Ryan. Mám klienty a práci a vůbec. Kde mám teď být? Stále na mohutné řím se s výhledem do nádherného obrovského města. Na nebi zářila slunce a mraky v nachových barvách pluly po oblaze. Alex, zrajené! Ozval se radostný výkřik, když další litaniér Rajena zcela zastavili. Běžela k ním v neobyčejně nádherných šatech glis s vidorou v náručí. Sotva si stihli všimnout, jak nádherném paláci a na jak úžasném místě to jsou. Tak ráda vás vidím, Ari, děkuji, že jsi jsem přivedl, tolik jste mi chyběli. Hleděla je glis po rukou a nadšeně poskakovala okolo nich. Tohle je kveltár, řekla Lisbeth. Hlavní město Sedmého království, které obývají naši přátelé bohové Glis a Icemigon, kterého znáte jako kartáře. Avidora, jejich nádherná dcera. To jsou mi hosti. Vítali Icemigon a jakoby naštvaným hlasem dodal: Proč nám sem pořád musíš někoho vodit, Ary?. Při posledních slovech se podíval na Ryana, držícího svou knihu, a v úžasu sledujícího Glis a korunní sál, který byl to nejkrásnější a nejmajestátnější, co kdy mohl spatřit. Jsi Bůh, řekla Lisbeth vážně, když ho odvedla kousek bokem. On je člověk, který pomohl tvé ženě, když čekala tvé dítě. Mám za to, že jako Bůh máš schopnost přenést se přes lidské tahanice. Nesnáším, když mi tohle říkáš, řekl jí a chytili za ruku. Přistoupil ke skupině, kterou Ari přivedl. Vítejte, řekl, aby jej dobře slyšeli. Jste naši hosté a taky se tak o vás postaráme. Viděl jsem lid, jaký toto, řekl Ang v úžasu, ale toto je fakt neuvěřitelný. Tora mu dala ránu pěstí do ramene. Zatvářela se otráveně a vyvrátila oči v sloup. Já jsem Tora a tohle je Ang. Řekla, zne, řekla ve snaze vypadat učeně a důležitě. Hledáme Airwolfa a všichni tihle nám pomáhají. Nebo spíš nás vytahují z jedné brindy za druhou. Tady budete mít klid, řekl Ari. Sem si nikdo za lidmi, z lidí ani jiných šašků, kteří by vám chtěli něco udělat, neodváží přijít. Všechno mi musíte povyprávět, řekla Glys směrem k Alex a Ryanovi. Teď vám dáme čas a klid, abyste si odpočinuli ve svých pokojích. Hned pro vás nechám všechno připravit. Mne musíte, prosím, můžeš zařídit, aby se naši přátelé měli klid a soukromí? Ryane, Alex, přicházela z chodby a vítala je obětím šedovlasá žena, se kterou se dobře znali. Tak ráda vás vidím. A, ah, jste v pořádku? Ti dva jsou kdo? Ptal se tiše Aismigon Lisbeth, když Ari odešel na Římsu a sledoval město pod sebou. Pomáhali mu s Iris před několika lety, řekla Lisbeth. Jí před dvěma dny zemřel otec, kapitán jejich lodi. Neuposlechlo Adrianovi rady a stálo ho to život. Ostatní odešli a zůstal jenom Tora, která chce Erwolfa najít. Je něco jako jeho ochránkyně a Ang je hodný, jenom nezrovna chytrý a sám by se bez Tory asi už úplně ztratil. A stáhl mezi tím do pláště pro karty. Zamíchal je a prohlížel si obrázky, které mu nabídly. Ona je pro něj osudová, řekl Asmigon. Její příběh je o pocitu nesplaceného dluhu blízkým lidem. Proto pořád vytváří okolnosti, kdy potřebuje pomoc a na oplátku pomáhá zase ona. Nekonečná smyčka. Jestli to nevyřeší, tak Erwolfa stejně nenajde. Můžeš jí pomoct? zeptala se Lisbeth. Musí chtít ona sama, odpověděl vážně. Promluvím s ní, děkuju. Špitla Lisbet. V nádherném prostorném pokoji s vysokými stropy a pro pozemšťany doslova neuvěřitelným výhledem na obrovské město, dvě zapadající slunce a nádhernou oblohu, sbírala Alex odvahu promluvit s Adrianem, který od jejich příchodu mlčel. To celé dobrodružství, začala kostrobatě. Pořád mlčel. Doma máme největší vzrušení, když Frederik chytne stopu nějaké fenky a tady po nás střílí lítáme vesmírem. Snažila se nějak rozproudit diskuzi. Jsi milá, Alex, řekl Adrian po chvíli. Je od tebe hezké, jak citlivě se snažíš. Přicházím o své schopnosti. Brzy budu jenom kulhající muž, který nic neumí a nemůže nějak prospět. Takhle nemluv, řekla Alex a objala jej. Jsi můj nejlepší a nejúžasnější Adrian. Nemusíš mít nic víc a pořád tě budu milovat. Je to utěcha, děkuju, řekl a polhadil po vlasech. Přesto všechno uvnitř sebe panikařím a ztrácím půdu pod nohama. Najdeme tu, aj něco a ta ti pomůže, uklidňovala ho Alex. O tom musí rozhodnout ona, odpověděl Intuit. Je to všechno postavené na velkém otazníku, a to mě děsí ještě víc. Celý život pořád vím, kdy a co bude. Co přesně mám dělat? Teď, po tisících letech, to najednou nevím. Je to jako kdybys přišla o něco hodně stabilního. Přišla jsem o všechno, zadívala se na něj láskyplně Alex. Ty jsi mě zachránil a to období, kdy jsi mi dával jenom hádanky a potom mě v tom nechal plavat, bylo asi to nejlepší, co jsem zažila. I když jsem z toho byla k smrti vyděšená. Jsi nejlepší, řekli Adrian a objali. Potřebuju čas a poprvé nevím kolik. Dobře to dopadne, řekl Alex. Půjdeme se něčeho najíst, mám hrozný hlad. A taky bych ráda mluvila s Glis. Máme si toho tolik co říct. Určitě, pojďme je najít, odpověděl Adrian tiše. Tora nervózně chodila po pokoji. Výhled z okna ji nezajímal. Pozvánka k večeři od služebnictva Glis a Icemigona ji taky byla ukradená. Nemohla se zbavit pocitu, že musí něco udělat a musí to udělat hned. Proč si nepřišla na večeři? Zeptala se Lisbeth, když vstoupila do jejího pokoje po zaklepání, na které Tora stejně nereagovala. Nemám hlad. Odsekla jako malé vzpůrné dítě. Sotva před hodinou si na hromadu naházela několik silných chlapů, řekla Lisbeth. Ale ne každému to zvedne apetit, to je fakt. Lituju té chvíle, kdy táta kývil tomu tvýmu Arimu, aby jsme lechli na Nejron, křikla. Kdyby se to nestalo, všechno by bylo stejný v klidu a jeli jsme si dál svoje. Lisbeth mlčela, protože věděla, že tohle nebude všechno, co ze sebe Tora potřebuje dostat. Teď nemáme Archu, nemáme doktora, Jereda a tátu. Nakonec se zastavila a rozplakala se. K čemu ten život a to všechno je? Nic nedává smysl, prostě nic. Lisbeth k ní přistoupila a objela ji. Tora se nejdřív bránila, ale proti obrovské síle Lisbeth nemohla uspět a tak se po chvíli vzdala. Její tělo povolilo a kdyby ji Lisbeth nedržela, svezla by se bojovná žena až k zemi. Useda vyplakala. Chvílem jejím tělem projela vlna energie, kterou se znovu chtěla vzepřít a bojovat, začít kolem sebe kopat. Potom opět tělo povolilo a bezvládně se nechala držet. Je to hnusný, řekla Lisbeth tiše. Znám to moc dobře, když zastřelili mýho tátu, zůstala jsem úplně sama. Byla jsem sirotek, Naštěstí dost velká na to, abych už se o sebe postarala sama. Rozhodla jsem se, že budu policajt a všechny grázly svýho světa pochytám a zajistím tak spravedlnost. Až pak mi došlo, že tak to není. A Ismigon mi s ním moc pomohl. Dělala jsem to spíš jako pomstu, než jako cestu spravedlnosti. Nenávidím všechny a všechno, vstekala se Tora. Život nemá smysl, když jsem na něj úplně sama. Lisbeth ji od sebe odtáhla, aby se jí podívala do očí. Ale ty nejsi sama, řekla jí. Jenom potřebuješ trochu času, abys to viděla. A pomoc od Icemigona. Nechci žádnou pomoc! Rovnou jedovatě vystřelila Tora. Až se uklidníš, řekla desbet vážně, tak zajdi za Icemigonem. Jinak z toho svého kruhu vzteku a snahy být nejlepší a nejsilnější se nikdy nedostaneš. A už vůbec s tímhle přístupem nenadeš Airwolfa. Třeba ho ani najít nechci, křikla Tora. Třeba je mi to už úplně jedno. To už je na tobě, odpověděla Elizabeth a odešla z jejího pokoje. Ari oslovil jej tiše Ismigon, když ho našel stát na se s výhledem na spící město Kveltar. Mohl bych se zeptat karet a dali by mi odpověď. Chci však mluvit s tebou a ne si hrát. Chceš se zeptat, co se děje, řekl Ari vážně, aby ukončil Aismigonu v monolog, který ho nebavil. Proč? Po tobě chci architekta, proč ti sem vodím sila nesourodé bytosti a proč to všechno dělám? Přirozeně, řekl Aismigon. Nemůžu ti to říct, řekl Ari vážně. Nikomu to nemůžu, nemůžu, říct. To ti musí stačit. Rozumím, řekl Aismigon. Máš k tomu jistě dost pádný důvod. Sám ocením, když se mě na mé plány nikdo nevyptává, dokud nejsou připravené. Změnil ses, řekl Ari od vsteku a mrzouctví mě vytrhla až glis a potom vidora, řekl Aismigon. Ale pořád to tam někde je. Jsou chvíle, kde je toho moc a nejradši bych ničil. Akurát už se musíš ovládnout, dodal Ari. Přijmi Ryana a myslím to do svých služeb. Začla ho, dej mu roli, dej mu využít jeho schopností pro vaše království. Přes tu spoustu nezhod, které máte, je pořád stejný archetyp. Umíš být empatický a citlivý, Zeptal se Ice -Migon částečně v žertu. Umím spoustu věcí, řekl Ari tiše, když si na vteřinu vybavil pohled do očí z dívek s dírou v hrudi po vytrženém srdci. Ponechám tě tvým úvahám, řekl Ice -Migon a než odešel, zeptal se. Víš, co je zvláštní na tom být bohem? Nemusíš nikdy spát, řekl Ari bez váhání. A najednou nevíš, co se vším tím časem. Ice -Migon přikývl a odešel zpět za do korunního sálu. Čekala je další návštěva některého z jejich poddaných, kdož bude chtít pomoct, poradit nebo požehnat. Po kruto vládě Kalida byla tahle dvojice s dcerou v náručí mohutným větrem do plachy důvěry, pracovitosti a naděje lidu sedmého království. Po hodině přišlapování ve svém nádherném pokoji a přemáhání se nakonec vyrazila. Zamířila do korunního sálu. Stál u si s výhledem na město a v ruce něco držel. Prý mi umíš pomoct, Vyherkla Tora zbrkle ve snaze si to ještě nerozmyslet. Nejdřív je fajn pozdravit, řekl kartář. Nemám chuť na poučování. Snažila se udřet nervitora. To se ti nebude moc líbit, co teď přijde, řekl kartář, když si zatmavené brýle posadil co nejblíž očím. Hned potom se sálem zablesklo jasné světlo. Oslepená Tora musela přivřít oči. Když je otevřela, stála u domu na kopci jehož, jehož objímal hustý jehličnatý les. Kde jsme? zeptal se kartář. Nepoznávám to tady, sotva hlesla překvapená Tora. Snaž se trochu, řekl kartář přísně. Vypadá to jako na zemi, chtěla si rozčilit Tora, ale tam jsem byla za dva půl hodiny a už mě chtěli zabít, takže fakt nevím. V tom z domu vyběhl chlapec. Mohlo mu být na nejvýš osm let. Za ním běžel z holí v ruce dospělý muž. Braň se, křičel na chlapce, bojuj, nesmíš utíkat, musíš zvítězit. Chlapec se snažil postavit na odpor. Dostal však holí tak tvrdou ránu, až vykřikl bolestí. Já ho zabiju! Rozběhla se k němu Tora. Tohle není realita, řekl kartář, když se díval do karet. Ten chlapec je tvůj otec. Na to dostal malý Torat další ránu holí, tentokrát do tváře. Než se zhroutil k zemi, vyplvil krev, aby, si, aby se jí nedávil, až se bude svíjet v bolestech na zemi. Tak byl vycvičený. Nikdy o svém otci nemluvil, řekla Tora, když zírala na strašnou scénu. Donovene, křičel na něj otec. Jak se opovažuješ vzdát se? Po výkřiku jej znovu udeřil holí. Tentokrát zasáhl hrudník, dív mu nezlomil žebra. Jsi slabý a k ničemu, křikl otec a odešel zpět do domu. Na to se nedá dívat, vstekala se Tora a pak se rozplakala. Já bych toho chlapa rozmláčkala jak červa, ten by viděl, Přitom, kdyby tohle tvůj otec si neprožil, nikdy by nebyl tím, kým se stal, řekl kartář. Měl se na to vykašlat a raději teď být naživu, řekla Tora, když si rukávem otírala slzy. Tím, že žil tak, jak žil, řekl kartář při pohledu do karet. Žil nejdelší a nejsmysluplnější život, jaký vůbec mohl mít. Já nevím, řekla tiše Tora a s bolestí v srdci se dívala na chlapce svíjející se ho v bolesti v trávě. Co když, co když, co? Zeptal se kartář, když si přitlačil brýle k očím, protože se už brzy mělo porhnat světlo kolem nich a oslepit je. Kde jsme? Zeptal se kartář, když se ocitli v budově, která působila jako stará nemocnice. Hm, takhle hrozně to vypadá, leda tak na Andrédě. Otřela si Tora obličej, aby se po záblesku vzpamatovala. Jsme na zemi, řekl kartář při pohledu do svých mystických obrázků. Tlačte lidi, teď, tlačte! Ozývaly se pokyny doktorky po vykřiku ženy, snažící se s vypětím všech sil na svět přivést dítě. Co to je? ptala se Tora. Rodí se tvoje matka, řekl vážně a ze zkušeností věděl, že přijde další vlna slz a trhání duše na kusy. Tvoje matka se narodí, ale její matka zemře. Už za chvilku. Cože? vykřikla Tora. Tak něco udělejte, pomozte jí! Neslyšíte, řekl kartář přísně. Jsi tady jenom jako divák. Situace před nimi se začala dramaticky měnit. Tořina babička, tehdy na nejvýš 20 letá mladá žena, nemohla popadnout v dech. Dýchejte, pobízela jí vážně doktorka. No tak dýchejte, sestro, pomozte jí dýchat. Rodící žena lapala po dechu, ale stále se jí to nedařilo. Položila ruce na své břicho a ze všech posledních sil zatlačila, takže dítě vykouklo na světlo světa. V tu chvíli opustil život a celé její tělo povolilo. Co se děje? Sestra se vyděšeně obrátila na doktorku. Nevím! Obě se snažili o oživení matky, ale zcela marně. Tora zírala na nejděsivější a nejsmutnější scénu ve svém životě. Padla na zem a stěžka dýchala. Viděla před sebou, jak její matka vyrůstala z prarodiči v chudobě a bez pořádného vzdělání. Neměla kamarády, žila většinu času sama v zahradě u jejich schátralého domu. Jednou šla na nákup do města, kde se setkala s mladým vojákem, který byl v její zemi na vojenské misi. Zamilovali se do sebe a odjela s ním daleko od toho všeho. Teď uvidíš něco, co nikdo nikdy vidět neměl, řekl kartář. Máš na tom hodně pochopit. Zablesklo se bílé světla. Ocitli se v situaci, kde bylo absolutně ticho. I přesto, že ve skutečnosti tam musel být hrozný hluk, křik a zmatek. Na porodním křesle ležela žena téměř bez života. Byla krásná, ale sotva dýchala. Celý sál vypadal jako po výbuchu. Věci rozházené, lékaři na zemi, sestry křičeli a utíkali. Z na ženy vycházela ohromná síla a paprsky světla. Na světlo přišlo dítě, které kolem sebe roznášelo chaos a výboje energie. To je Iris, řekl kartář. Co mi tím chce říct? Nechápala Tora v úžasu a děsu, co za posledních deset minut viděla a prožila. Karty ti chtějí říct, že život a smrt jdou ruku v ruce, řekl kartář při pohledu na jednu kartu, která si zcela vzala jeho pozornost. Říkají ti, že si máš uvědomit, že nezáleží na mrtvých, ale na živých. To nechápu, řekla a odvrátila zrak, protože zrovna v tu chvíli přístroje na porodním sále ukázaly, že srdce matky Iris dotlouklo naposledy. Chápeš, řekl kartář, když se zablesklo prudké světlo, takže Tora opět nic neviděla, jenom slyšela jeho hlas, Chápeš. Jenom si to nechceš připustit. Kolem nich se rozprostíral nekonečný vesmír. Tma a pár teček symbolizujících hvězdy. Stály na černém, velkém kameni. Takže mám zapomenout na mámu a na tátu? Zeptala se Tura kartáře. První dobrá otázka, řekl kartář. Co v sobě cítíš? Co je správná odpověď? Když už jsem došla až sem, začala, ale zadrhla se tak mám prostě pokračovat dál, kam až to půjde. A dál? zeptal se kartář. Dál nevím, přemýšlela Tora. Musím tomu všemu dát nějaký smysl, nějaký význam. Nemůžu teď přestat, protože se bojím, nebo protože mám pocit, že jsem sama. Nemůžu zahodit všechno to, co se stalo až doteď. Kartář pokýval hlavou a temným vesmírem se zablesklo hřejivé jasné světlo. Objevili se zpět na se korunního sálu s výhledem na kveltár. Tora, i když to bylo zcela proti jejím zvykům, Kartáře silně objela. A on tohle nesnášel, takže to chvíli vydržel a potom ji od sebe, na jeho poměrně citlivě, odstrčil. Připravená? Zeptala se Intuit, když s Arem a Glis stáli kousek od nich. A Ismigon Tora si otřela oči od slz. Snažila se rozhrábnout si vlasy, aby vypadala co nejvíc drasně jako vždycky. Tady si na nic rád nemusíš, řekla Glis. Před námi nic neskryješ. A hlavně, máme zájem o tebe, o to, kdo jsi. Ne o žádné divadlo. Co je to divadlo? Zatvářila se odtažitě Tora. Když ze sebe děláš někoho, kdo nejsi, řekl Intuit. Hm, hlesla Tora. Je čas, řekl Intuit. Ari luskl prsty a vyvolal portál. Klis k němu přistoupila a s orbem, který propůjčoval božskou moc, se jej dotkla. Portál změnil barvu na temně fialovou a nebylo vidět, kam vede. Je to jednosměrná cesta, řekl Ari. Ven se dostaneme jedině tak, že půjdeme pořád dál, ať už tam bude cokoliv. Vaše dovednosti tam nejspíš budou fungovat úplně jinak, řekla Ismigon. Podle karet to bude nejšílenější mix všeho, co jste kdy viděli a zažili. A proč by tam někdo chodil? zeptala se Tora. Protože tam je Airwolf a je tam Iris, řekl Ari. Tohle je na mě moc, dodala Tora. Je, yeah, řekl Intuit a při pohledu na své hodinky vstoupil dovnitř. Ary šel hned za ním. Tora znervoznila. Udělala dva kroky tam a dva zpět. Podívala se na Icemigona. Nemůžu zahodit všechno, co se stalo doteď, řekla rozhodně a doslova vběhla do portálu. Proč tam šel Ari? zeptala se Glis Icemigona, když se portál zavřel. On přece nemusí. Má plán, řekl jí Icemigon. Nechtěl mi ho prozradit, protože jej nesmíš, nesmí vyslovit na hlas. Je tak pověrčivý? Zatvářela se nedůvěřivě Glis. Ví něco? Co my nevíme, řekl IceMigon a vzali za ruku, aby šli společně za Vidorou. Kam podle vás ti tři šli? Co to bude za místo? Já vám to prozradím už teď, aby vás nenapínal. Příští, poslední, čtvrtá epizoda sedmé série se jmenuje Bezčasí. Takže můžete asi typovat, že šli do Bezčasí. A potkají tam nejšilenější mix toho, co zažili ve svých životech můžu vás připravit na to, že další epizoda bude možná, co se týká jako fantazy, fantazie, asi jednou z těch nejšilenějších věcí, kterou jste zatím ode mě kdy viděli a slyšeli. Je to opravdu nejšilenější mix toho všeho, co ti tři kdy zažili. Já se na vás budu těšit u dalšího čtení. Vy mi napište, jak se vám tato epizoda líbila, co vy na to, jak se vám líbila postava Tory, která prošla dramatickým vývojem a Dejte rozhodně like, pomáhá to mým videím a mým kanálu růst. Díky moc. Napište komentář, to už víte, odběr samozřejmě dávno máte. No a já se na vás těším zase příště. Zatím se mějte skvěle a brzo. Ciao.